Milí přátelé, na barvě záleží. Za pravdu mi dají jistě ti, kteří malovali byt. Tuto zkušenost mám v čerstvé paměti, protože my jsme malovali minulý týden. Můžete sami posoudit, jak se malíři podařilo trefit do odstínu fialové barvy za mnou. Shodou okolností fialová barva je barva adventu. Proč zrovna fialová? Stejně je tomu tak i v postu. A k fialové barvě postní přidáváme někdy červenou, jindy černou. Kdežto k fialové barvě adventu se přidává barva modrá. Královská modrá. Protože v adventu vítáme krále. Krále, který přesto přijal jesle jako svou kolébku a kříž jako místo své smrti. Jesle a kříž, to jsou atributy krále, kterého vítáme v adventu. Na barvě skutečně záleží. Adventu je tou dominantní barvou fialová, která vzniká smícháním červené, tedy barvy krve, a modré, tedy barvy královského šatu. Položme si otázku, jaká bude barva našeho adventu. V jakých barvách prožijeme 4 týdny, které jsou před námi. Na barvě záleží. Ta fialová, to je barva, která nám má jako královským dětem kolovat v krvi. A také bychom se měli přiznat pokorně k těm jeslím i k tomu kříži. Jsme královské děti. Zrcadlíme charakter svého otce krále, syna krále a Ducha svatého krále. Kéž se nám to v tomto adventu daří. To je mé přání pro vás.